samozřejmě žádnou svoji písničku neumím, no? Ale... Co? Tohle já si to nepamatuju. Já si to nějak, ale... Jirko! Můžeme zahrát, nebo ne? Jenomže chlapci zůstali někde vzadu. Já si zahraju píseň po mladosti. Jmenuji se Tomáš Klus a už dva roky hraju v Losky. Pomáte písko od Matíšce zemí a úplně za zbreče se semí. Poste vidícky je ale publiku a dnes si teď tu Jiříku. Jiříček, asi i Petr Škoda a Jan Sliburek, oni se tváří tváří a doufám, že na to sobě. Kdybyste to viděli, co se tam za ruku říká, to odehraje. Co se tam odehraje, odehrává. Kituje, oni řeknou, tohle to se stává. Neboj, to, že jsme teplí, je i pro tebe dobrá zpráva. Počkej mě, přítulo, do míčku. No a já jdu. Jde se přitulí. Ale už tam žijte, vnitřně ale bulím, že to teďka víte, to víte, je to složité, že mi zapraskla struna. A už tu není ani tam. Zavolím kvapce, ať se pustí. Oni jsou ve skutečnosti, ale docela hustí. Jo, to poče už patečci. Jen vás, to ti strašně chci. Ale, myslím, že je tady více takový. Ne, tak fakt poslední něco, ale já teda... Co? Pojednám. Já taky pomalý na tom, ale tak zase to pěkný. My jsme vlastně chudáci, jo, my jsme o tom dneska mluvili. A takhle, ten koncert už skončil, kdo má pocit, že něco bude, jako tohle už není, no, tohle se neděje, jo, teďka. Pohubko, jo? Co si pěknáš? Kluci, víte? Já totiž ne, no, ve smíru. Aha. Tak já, hele, a když to nebudu hrát na kytaru? Tak to bude jenom lepší, to už pocit. Prostě neexistuje, přátelé, když jsme to chtěli vidět, jo? Znáš ne, v této kapele. Takhle to ve skutečnosti je. Ne, aby to vyšlo na jeho. Ah!
strašně velice mnoho, to se nedá vůbec vyslovit, jo? Je to všechno odsud, rovnou do těch vašich. Děkuji za vaše srdce, které jsem dnes patřil na této hraně. Děkuji.